A počkej, tady ještě, tady jsou dvířka. Nějaký... Tady jsou dvířka. Dáme, dáme odpočinek určitě, jo. Šláfna, vyzkoušíme tu obnovu, no, snad to pomůže. Když ne, tak ne, no. Když ne, tak do chrámu. Právě, no. Kladivo plus jedna. Aha. Okay. No, já nevím, kolik to... Ari, umíš to zjistit? Neumí. Jo, spalem. Ne, ašidína, kladivo plus dva. Oh. Plus jedna rana elektřinou. Paní Ašidína byla pozoruhodným strategem a postavila se proti orčím armádám v roce Černé hordy. Setkala se s Dergatem Viltúnem, válečníkem, který vlastně tuto zbraní, když zmařil léčku připravenou velkým orkem Varstokem. A krátce na to z ní učinila polního kapitána. Po službě v armádě během celé války se do sebe zamilovali a nakonec se z nich stali manželé. Historikové zaznamenávají, že Dergat pojmenoval své válečné kladivo po své nevěstě, aby si připomněl lásku, za kterou bojoval. Co si o tom myslela paní Ašidína, není známo. Chceš ho? Ne, k ničemu, já kladiva nemám, ale toto je zbraň, která vlastně v té hře je od Baldurů jedniček už. Aha, tak to je. To kladivo je vždycky první, co se vždycky chci sehnat. Píše protože tohle kladivo to seženeš od Baziluse. Okay. To je takovej zblázněný klerik, který potkáš v lese, který komunikuje s mrtvejma. Tento kladivo má i tady v chatu, ne? Jo, podle něj se jmenuje, že jo? Aha, to jsem nevěděl, cool. Tak aspoň vidím Bazilusy, teda už vím, proč se tak jmenuješ. Ale já už jsem ti to říkal, ty to zapomínáš, to jsem jako říkáš Ajantis. Vždycky říkám, to není Ajantis, to je Ajantis. Paladin z Baldur jedniček. Pardon. Jo. A příště, Ajantis. Tady, já jsem ti říkal, že jsem jako tady ti uctívači. A víš co, Franci, je mi to jedno. zajímavý, ale víš co? I fucking care! Jo, přesně. Ne, právě mi to přijde furt zajímavý. Vždycky, když mi to říkáš, tak mi to přijde zajímavý. To rozhodně ne. No, vozil si. Říkáš, že to ještě nejdou otevřít tady? Ne. Jako zkusím ještě odemknout, počkej. Ne, teď tady stepuju, obě. Nepodařilo se ti vyrazit dveře. Ale měli by potom jít, ne? No, nevím. Schlafen? To jsi hrál ty, ne? Myslím, nebo ne? Myslím, že jo. To jsi ty? Vrátil se s úspěchem? Jo, mám s sebou polovinu hole. Jo, výborně, můj pane, skvěle, nyní ti řeknu, jak získat druhou část hole. Nevidoucí oko je ve velké jámě v centru území kultu. Nemůžeš do té jámy vstoupit po schodech, ne. Beholderovi oblíbenci by tě zabili. Mm-hmm. Ale ty se musíš dostat do jámy. Je tam skladiště, kde si Beholder ukládá své poklady. Včetně žezla, nice. Samozřejmě, no a tam se můžeš bezpečně dostat. Bezpečně, jasně, do hnízda Beholdra, bezpečně, to je, ty tři slova nejdou použít v jedné větě. Vy máte oči, tak asi vidíte, ne? Jo, mrak, dobře. Mrak. Jeden z našich přátel je stále členem kultu, no. Musíš se k němu dostat a říct mu tuto větu. Oko je slepé, mrk. On bude vědět, kdo jsi a bude schopen ti pomoci. Dobře. Takže to bylo vybodnuté, oko je slepé? Ne, nebo? Promiň, dobrý. Najdeš ho u jámy nevěřících. Pospíchej, můj pane. Beholder stále získává další následovníky a vraždí nevinné. Dobře. Tak najdu hned toho muže, o kterém jsi mluvil. Velebím bohy, přeji ti zdar, můj pane. Pamatuj, nemluv s Gaelem. Gaelem, já už jsem odlouhal. Já jsem se takým tím zrzavým volem. Jestliže zjistíš, že máš část hole, náš plán je v prdel, ztracen. Mluv jen s Tadem. Okay. To jsem ti chtěl říct, Franci, normálně. Ano. Vůbec to nesouvisí s ničím. Vůbec nevím, jak mi to napadlo teď. Jakože to nedává vůbec smysl, co teď řeknu. Respektive, to je takové jako malé intermezzo, se omlouvám, čete. Moje tříletá dcera omylem objevila super strategii, jak každýho rozbít v Pexesu. Normálně ti řeknu úplně geniální move, který dělá. Omylem. Ono to nemá promyšlený, ale je to úplně skvělý.
Okay. Ona si všechno pamatuje jako malí děti, že jo? Takže vlastně už to má navrch. Mm-hmm. Jenže to jakoby ještě aplatím, že když si sedneme ke stolu, jak máš to Pexeso, že hrál jsi někdy Pexeso, hádám, že? No ještě. Tak si normálně, jak je předtím, tak otáčí furt dokola, protože je malá, jsou jí 3 roky, tak otáčí furt dokola jenom 2 ty stejné kartičky. Vždycky je překvapená, že to tam jsou ty samý. A má to vlastně kurva dobrý move, protože tím vůbec neukazuješ nový kartičky v ostatním, takže ty otevíráš všude jinde a ona si všechno pamatuje, takže ona kouká na ty ostatní a vlastně ty třeba otevřeš ty kartičky a najednou to jako máš hotový a tím pádem jí dáš šanci, aby otočila ty správný a normálně nad ní celá rodina neumíme vyhrát tímhle tím jako mega movem, takže jestli chcete někdy hacknout Pexeso, tak jsem vám jenom chtěl říct, jako je to fakt strašně hustá strategie, kterou vymyslela 3letá dcera, opět jsem čuměl. Ježišmarja. Uprdele. Bání tý Mefit. Dobrý, ale trošku tady smrdí. Pristo. Ale, už tam bomdol. Už tam spinkají. Tam bomdol. Dobrý, tak to ještě dobrý. Jak si stoupá, pak jste zase... to ještě si tak on tady pustil 3 plyny, že jo? Já vím, to vypadalo hrozně vtipně. Víš, to je takový, taková, když se ráno probudíš v 8. Fazolí, kukuřice a hrášku. Posunu si budík ještě o půl hodiny. Sládně si to dá Keldorn. Největší flákač. Jo, dobrý, zvládnul to. Skvělý. Okay. I'm waiting. Tak šláfen? Jo. Jako když to vyzkoušej jednoho, když to nepůjde, tak tady máme hned východ, můžeme rychle zabrnout toho templu. Templičku. It is about a time. Akorát jestli Jahera nebude potom náhodou unavená. To je Aerie. Proč to tady nemají? Nebo Aerie. Jsi to nedal, viď? Možná, že jo, mám, dobrý. Okej. Výborně. A teď nevím, jestli se to povede, jestli je unavená. Zjistí pamatuju a povede. Okay. Tohle to, kdyby mi někdo udělal při hře, tak mu řeknu crit fail, protože, sorry. No jasně. A tady ta hra naštěstí hodnější než mi 2 dohromady, takže já, to ale tak dává to smysl, že prostě ty použiješ nějakou obrovitánskou sílu, aby si mu pomohl něco obnovit, co mu třeba chybí. A pak jasně, že budeš vyšťavený, nebudeš ani jít, vole. Když to Airy vlastně furt fňuká, že jo? Jo. Už zase! Profesionální fňukačka, teď pojede. Ježišmarja. Speaking of fňukání, vole. My jsme teď jsme se probudili, baby. No jo, ona je unavená, že jo? Já vím, no. Tak musíme, promiňte, ale musíme jít zase spát všichni ostatní. Tak to asi, jestli tam to vydostanou, tak to ulož. Ne, na to seru, na to zvládne. Jako ulož to, nejenom ulož jako. Už jsem to udělal. Tak jdeme. Tak, musíme opatrně, jako že se tady jako k té, jako sem patříme. Musíš se chovat jako, že jsi bez oka. Musíš se chovat jako, že máš vypíchnutý oči. Čau Tome. Čau Karle. Čau Tome. Čau, nevidím. Nevidím na tebe. Čau, nevím, jak se jmenuješ. Tady máš truhlu, viď? Hele, já nevidím, ale myslím, že v ní něco máš. Hele, tyjo, tam něco je. To je tat, viď? Jo, to je on. Když se zakouzlí Greater Restoration, které vylečí všechny nákazy, vylečí to i lykantropy, anybody správně by mělo, ale myslím si, že Greater Restoration je kouzlo, který nenávidí každý Game Master, protože to znamená greater prostě skurvení celého plot twistu, který si na vás Game Master vymyslel. Ale já bych to spíš řekl tak, než teď budeme pokračovat, aby na to čekal nějaký malinký intermezzo, taky tomu, když to jdeme nakousli. Vlastně. Já bych neřekl, že to vylečí lykantropy, nebo a jak kterou. Když se s tou lykantropí podle mě narodíš, tak podle mě si myslím, že ne, protože to už máš kineticky, ale když by třeba tě někdo proklel, no jasně, tak možná tak jo. No, asi jo. A nebo když by tě třeba někdo jakoby kousnutím proměnil, když by se s tím nenarodil, tak možná bych jako nad tím přemouřil oko, ale jakmile bys to měl geneticky daný, tak smolík. Samý jako vampirismem. Proto to dávám jako, že Great Restoration umí jen tak někdo, neumí jen tak někdo, a když umí, tak třeba, že to třeba jako jsem teďka v krotitelích to udělal, že vlastně to nevyléčil, ale přebral to na sebe.
a už to máš jako nějaký příběhový aspoň něco, že to není jo, jako, že přijdeš... Královna. No, že to není, že přijdeš k Pepin... No to byl Great Restoration, jo? No, a není to jako, že přijdeš k paní a řekneš, my jsme v hajzlu a ona řekne, tak jo, už nejste v hajzlu, dobrý, a hráči řeknou, super, a protože si řeknou, tak můžeme dělat strašný píčoviny, protože tady máme paní, která za nás vždycky všechno vyřeší, tak je dobrý podle mě to nějak vždycky zaujímačit. To je jako v Baldure, víš co, no mám bebí, takže teď mám to, co zajdeš do chrámu. Jen tam to sedí ta nasadná půlčice, co chceš, kamarádové blbě, 600. Jo, vypadni. Dobrý den, 600, jasně. Tak. Pak tě uvidíme ze dveřma, ježiši Kriste, 600. Přesně. A na poutníku? Oko je slepé. A ty poslal tě Sasar? O, díky bohu, musíme potichu. Jasně. Jsem rád, že ještě žije. Jasně. Jsem tat, co pro tebe mohu udělat? Říkal mi, že znáš tajnou cestu k jeskyni, kde má prloh Beholder. Pomůžeš mi ji najít? Ty chceš vstoupit do brlo Beholdra? No, dobře, hele, musíš vstoupit do jámy nevěřících. To je tajná cesta do jeskyně. Okej, mohl bys to říct 10. Já vím, mohl bys to říct ještě jednou, že někdo tady po mě hodil 10 zlaťáků a mě se začal sekat. Já nemůžu moc křičet, ale tak počkej. Počkej, takže ty tam jako fakt chceš vstoupit, jo? Jo. Okej, dobře, takže to musíš do té jámy nevěřících. To je dole je tajná cesta do jeskyně, totiž víš? Okej, děkuju. Nemáš zač. Děkuju, Juraj, za 10 darovaných tady sabičků. Kde je Juraj? Juraj je můj imaginární kamarád, který na mě furt hází peníze. Tak hlavně nebuď kreten a nevypíchni si oči, jo? Neboj. Okay. Děkuju moc krát, Juraj. Tak, já tady občas nemáš tak budu děkovat. Ne, ty nejseš Juraj, ty seš tat. Ale taky jsem tě poradil, nemáš zač. Dej mi saba a budeš taky můj kamarád. Já ti nemůžu dát saba, já nemám oči. Mě už vojíždí někdo jinej. Dobře, chápu. Už to máš blbý, vole. Jenom taková otázka, než půjdeš dolů. Nemáš s sebou nějaký mazání? Nemám. Zatím na tom nejsem tak špatně. Promiň, nemám. Okej. Okay. Tak promiň. Ono se říká, že ti vydloubnu jenom oči, jo? Jenomže nikdo neříká o tom, že ti... No to je... Chápu. Hlavně, že ti to tím nevydloubli, ty vole. No. No, zpátky k věci, no, ale... Nevím, ale přesně, kde to potom je, víš, a takže musíš dát pozor. On se totiž krmí těmi, kteří jsou mu jako bezvěrci hození, takže s tě možná může splíst, pokud vás najde. Okej. Okay. A taky tě vojede. Jasně. Tak dík moc za tvou pomoc, Tade. Hodně štěstí, můj pane. Okej. Okay. Tak jo. Pak ty shirem out. Přesně, já bych tak šel do píče. Tak mu něco řeknu, půjdu tam, jo, to jsem vyřídil, tak čus. Právě, já jsem to radši přeskočil, že tam bylo spousty možností, to je hrozně nápadný, když ti hra nabízí spousty možností, fakt mám jít dolů, nebo na to leseru, nebo fakt tyhle Beholder, nebo opravdu tam musím, a takovýhle, no. Chtěl jsem ještě teda vyjmenovat lidi, co dostali Saba, a pokud tady náhodou jste, tak užívejte nový emotikony. Kolfalko, Xiku, Lutien, Nemofe, Zipoune, Bixine, Natigore, Beniety, Antemu a Tuldo. Pokud tady jste, tak když tak třeba dejte aspoň hype tady Jurajovi, který se poslední dobou trošku zbláznil. Jdem dolů teda? Okay. 3, 2. Moment. Dáváme. Speak your mind. Buffy, viď? Momentík. Pere. Den of... Ukinivo. A teď má výjimečně Minsk pravdu. Teď to no, fakt to jo. Je den of stinking evil. To jo. Riku, čau, dám ti tady. Jdeme na Beholdry zrovna. Bude prča. A kasi uložit to jdem? Ne, dík za to, že to má uložit. To je naprosto zásadní poznámka.
Počkáte, ale se uložím napevno, čo večer, jsem dlouho nedělal. Jo, jo. Pro jistotu. Tam můžeš toho Den of Stinking Evil. Jo, super. Tam jsem to napsal správně anglicky. Správně. No tak den jako den, že jo? Přesně. A den? A kde jem? Jem? Okay. Jdeme na to. Tak čete, držte nám palce, teď to není vůbec jednoduché. Že to? Jo. Bylo to skvělý, to jsem vůbec nevěděl, že tady je takový zvuk. Ale taky jsi tady poprvý, ty vole. A teď jako myslím, že poprvý jako poprvý. Fuck, ty vole. Shite. Okej. Okay. To je ještě dobrý. Jsem tady hází jenom teda ty lidi, co... Oh, ty vole, to je hodně, okej. Okay. Musím tě vysát, no. Výborně. Pojď. Nice. Dobrý. Pome. Nice, ty vole. Dodžuj. Dodžuj, vykrucaj, nice. Parada. Jako ono to docela pruser, protože tady to vidím, hele. Mumie dostává 9 slashing ode mě a z toho třeba 9 odolal, jo? Okay. Od tý sekery. Čučal se tam na tu mrtvolu? Jo. Tady do ní? Jo. Lutil si? Jo. Co tam bylo? Jeden zlačák. Wow. Dobrý, co? Hele, tamhle zase někdo je nahoře. Mumie? Myslíš, že jsem zvuk? Tak já poránu, ty vole. Prostě poránu, jo? Aj. A to je blbé. Zvládne. Jo, možná. Moment. Wow. Co to je? To byl dispel? No jistě, je to inkvizitor. To taky to, až půjdeme na ty liče, tak tady Galdon půjde se mnou, že jo? No jasně. Tak ještě s tím mečem to bude úplně nejvíc OP. O. Uvidíme. Probírali jste s Francem složení stále party, se ptá Shade a přihazuje rysabíček na 8. úrovni. To nevíte, Shade umí přiložit resap i na 8. úrovni. Říct 8. měsíční, promiň Shade, moc děkuju. Myslím, že půjdeme tam, ne dovnitř. My to furt řešíme s Francem, podle mě. A opačně, nebo než se podíváme tady, kam to vede? Zatím... Jo. Jo, můžeme no, můžeme klidně dál. Další mrtvolky. Jo, já tam běžím. Zatím to tak necháváme plynout, no. Různě se nám to mění podle toho, co zažívají. Šajtu zase. Chceš dát na sebe dispel? Kolik jich máš ještě? Jeden, nic šetřím teď. 8. úroveň by se mi líbila. No to by se líbila mně, Shade, to by se mi líbila. Hlavně tvoje peněžence by se mi líbila. Kolik by byla 8. úroveň exponenciálně? To by bylo strašný, to by bylo nějaký. To by bylo random, dal se trojka, myslím, že stojí nějak 20. No. Takže to by bylo... 8x4. Kolik to stojí? Je třetí týr, ne? Takže kolik by byl 8. úroveň? A jenom... No 8x4. 8x4, fakt? To jsou násobky jenom? OK. Já myslím, že jo. Takže to by bylo... Ale ta jáma nevěří, tam ještě nechcem asi, ne? Až tady prošel nejdřív. Fakt? Jsi nějaký rychlej, jo. Tady se dá jít, že jo? Okrát tam není napsaný, tam se dá jako dovnitř jít. Okay. Jaký otazník jsem tam měl? Až jsem šeskyt nemofé a začal to studovat, no ty vole, nejlepší. Tento ohavný příbytek je postaven nebezpečně nad propastí. Okej. Okay. To, kde jsi to našel? Ten... Když klikneš jako by na tu trávu na to. Jo, už tady jdem. Na tě healnu vydrž. Je zvláštní Minska slyšet tyhle ty slova, jak dělá ze sebe. Kde by to jí nevěděl.
zatím použiju ty menší, jo, spíš. Mhm. Jo, určitě, určitě. Asi potrvá, než se do toho dostaneme příliš veho informací. Hele, je to takhle, Nemofe, když hraješ D&Dčko, tak prostě je dobrý. Nikdy nebudeš úplně připravený, prostě do toho pak jako v jednu dobu na to jako ser, nikdy nebudeš připravený, prostě ani jako game master, ani jako prostě hráč. Skoč do toho a uč se to za pochodu. To je moje rada. Hle, něco poradím, to ještě hledáme s mojí ženou. Prostě někoho, nějakýho třeba game mastera, který už se má pár session. Jo, jo, tím ti provede. No, ten ti vždycky něco naučí. Prostě ber to takhle, že ty knížky, to je jako by tvoje opěradlo. Ty prostě můžeš si jako třeba něco jako čeknout, třeba jak já vždycky dělám Forgotten Wiki, to jsou taky jako věci, kde si vždycky jako něco čeknu, když třeba něco nevím 100%. To samý s těma knížkama. No a takhle, když máš třeba sessionu, tak tam si něco prostě takzvaně v uvozovkách, jak říká Laca, vypůjčíš, pak máš další session, tam si taky co vypůjčíš a třeba za 20 session budeš sám moc být schopný DM. Jasně. Cuta to know-how od ostatní, co mají to větší know-how. No. Jako Mindflayer prostě. Přesně, každý game master je vlastně taky Mindflayer. No, to jo, to je pravda. Můžeme. It's probably okay. Best left. Let's go. Zombík. Mm-hmm. Tak to jo, musíš dopředu. A Lord Ghoul? Oh, shit. To je pán? Bychom měl pozdravit. Jo, dostane. Ty vole. Já jsem ho pozdravil. Lord Ghoul má smůlu. Tak si pozdravi. Docela hezký, to mě nenapadlo. Anybody píše, pravidla jsou kolejničky, ale hra není vlak, ale vznášedlo. Takže můžeš klidně odbočit i mimo trať, to je velká pravda. No. Jasně, to je pravda. Další zombie. Mohl byste prosím na zemi? Někdo říct Matyášovi Valentovi a Alešovi Hemerovi? Počkej, to bych si já měl dát, že jo, počkej. Tak jako na to koně dáme, jako i bez toho. Sorry. Tam? OK. Proč jsi mezi nás přišel? Žádám tě, abys odešel. Smrad pachýdla nás rozužuje. Já myslím, že bychom měli ignorovat to, co nám říká, zeptat se ho, hele, jako jasně, pojď, a my jsme se chtěli dřív pokecat. Kdo jsi a co je tohleto za místo? Počkejte, který? Dvojka. Pověz mi nejdřív, kdo jsi a co je to tady za místo a tu bitevní hudbu ignoru, jo? Přesně. Já jsem starosta tohoto města. Tesal je mé jméno. Nechali jsme to tady vybudovat a zkoušíme být dobří. Pokoušíme se být civilizovaní. Okay. Vy zkoušíte být civilizovaní, ale živíte se na mrtvolách. Tam vidím trošku jako jeden problémeček. Jedno malé mínus bych vám vytknul. My jsme krmeni z té díry. Házejí nám jídlo tudy. Musíme jíst, ale pokoušíme se nejíst živé. Podotýkám, pokoušíme. Pokouším se, podotýkám znova, pokouším se učit kůly, aby byli dobří. Udělat město k žití. Zero waste společnost. No jasně, ty vole. No, ty vole. Třídí ještě, podle mě. Na elfy, na lidi. Vítám vás v městě pod dírou, vždy bio! Ty vole, to je strašně nekorektní humor, ale třídej odpad na jednotlivý... Pátá reklama. Vaše tříděné odpadky my recyklujeme a ty zrecyklujeme ještě jednou a potom je znovu zrecyklujeme. Přesně. No a ty jsi rozhodl, že toto město může být civilizované, kdo jsi teda? Já jsem starosta tohoto města, ale to už jsem asi říkal. Já jenom zkuším, jak mnoho vydržíš mě nechtít zabít, ale pohodě, povídej dál, promiň, že tě přerušuju. Ty jsi jak moje stará. To bylo pořád, umyl si to nádobí. Mám ohledně vaší staré jenom jednu otázku.
chutnala vám? Mu se nebudu vyjadřovat. Chtěl bych na podzim vyhrát volby. Jasně, kápu. To dává dokonalý smysl. Tady se rozesměl i sám sebe, vole. Tak jo. Kurva, vole. No, ale jsme dělali po rybách, přesně. Tak jo, hele, já to prostě, já se omlouvám, já jsem v tomhle takový jako jednoduchý člověk. A... Máme tady Kildorna ještě k tomu, máme tady Paladina, takže tady, civilizovaný... Ne, to tady jako neukecáme, přesně. To, jako fakt... Tady to neukecáme, no, jako on to tam už mrká, klepá na meš, takže jako sorry, jako... jo, je čas. Je čas, pane, pane šéfe. Prepač, mal jsem tě rád. Jako je to, dobrý, je to dobrý směr, no, ale pardon, prostě, no. Bylo to velmi příjemné, ale prepač. jo, přesně. Takže myslím, že vás teď všechny zabijeme a ukončíme vaší malou deziluzi. Musíme se nakrmit. Okay. Už tamhle nebudu mít, kdo. Ne, to je... Oh, to prdá. Pak je na vás nový démon. Já vím. Já jsem tady vepředu, ty, takže sorry. Minskem, to... Naber to Minskem, prosím, toho démona stínovýho. Ten to mi helpne, dej mu meč do ruky. Díky. Neboj. Ale musím po vás, půjdu. Ne, nepůjdu. Super, tak to tam musíš pak potankovat sám. Shit, ale to... Tohle potankuje sám. Ještě jako zvedeme hůlkou. Drž chvilku. Tomu stínu prostě jdeš tak nějaký... No. Nevím, co by na něj mohlo zabrat. Nejhorší na tom je, že já jsem teď otočný k tomu kostlivci, ten mi dává velký bomb. Jo. Ale tam jsou dva, to je piče. Jo. Hlavně normálně Jahira měla dávat heal a nedávala. Protože má nos, protože dostává damage, jo. Čili to nemusí načítat. No to sere, jako už to zbytečný. Ne, tak mohli jsme ho zvednout. A to se můžu vrátit ještě do hry teď, nebo už ne? Myslím, že už ne. Nevadí. Sorry. A proč nejkucháme tamhle toho vzadu? Z té se tváří nějak smutně. Já akorát nejvíc prostě, fakt nejvtipnější člen naší družiny. Hej, proč nemáš ještě v té vaší kampani mluvící zbraň nějakou? Jednoduchý, protože to nemám tak dobrý vtipy, jako Lilokor. No Katsugana, čau, hezký večer tobě. Vítej tady. Ty pušte jeho vtipy. No to možná bych mohl, no, vykrást jako... A nebo by to nebyl nějaký one-liner, ale prostě jako jsem tam prostě, kdyby se třeba nic nedělo, ale třeba víš co, kdyby dlouho spolu povídali, tak ten meč blá, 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 blá. Jo. To už jsem vlastně i hrál jednou, jakože v jiný grupě. Tam. Jenom zombie, ten mě moc nezajímá. Tak. Weapon has no effect. To říkala Jahira, že? Já vím, jsem tady vzadu, já tady budu s těma tomu dvouma, budu jenom se sebou dopředu. To je prokekej už jakože, ať cipnou. Čtyřka je, musím povědět. Nejsem tvé jídlo a neodejdu, dokud nezabiju všechny tvé nemrtvé do obludy. Jo. Vydrží. Nice, to je jaká zbroj. Beru. Tak, teď natáhneme ty šulínky. Tak, pauzuj. Tak, dobrý.
Tak si připrav nějaký heal. No, já poblíž. To je kritika dobrá. No, to jsou pěkný, to je. Má už i meče plus jedničkový. To už musíte dát asi spole, ale že já jen... Jo. Opět. Nice. Okay. Oh, shit. The ground, kolegy. Co, jde pro nás někdo? Jo, já jsem to tam chtěl, to jestli tam ještě něco je, ono tam fakt něco ještě je. Pojď. Tak jdeme dopředu. Počkej, to jdeme trochu za tebou. Anybody se ptá, už jsem jim ptal, ale pánáte jiné, jako třeba Icewindy, bavíte mě, jo, postupně plánujeme vlastně projít nejenom dokonce takový ty starý, ale já bych třeba si s Francem rád zahrál Pillars of the Eternity. Takže jo. A jsou to dlouhé hry, takže to budeme muset nějak dávkovat, ale určitě. Drží zatím. Já dám komu nám dávat zbraně, co pak prodáme? Kdo má největší charisma? Jako Jair má, teda Aerie má síl 18, ona má ten pásek, takže já to vlastně můžu nechat klidně jinou. Jako Keldor má charisma 18, no. Nice, tak ten má smůlu, bude nosit všechno. Ale Jaira má taky charisma 18. Ale Keldor má smůlu. Ochrana před chvíli, to se může někdo hodit. Jako, to se musí dělat bacha, že nemá tak velkou sílu, že má jenom 17, takže to no. Nemůže taky potom všechno pobrát, tak oni to tam všechno nahází. Tak on dobrý. A dáme si tu jakoby jeden healeček. Jako ta Ashedina, to je fakt skvělý kladivo, tyjo. To je. Ono tady se dá koupit, myslím si, že někde podobný kladivo. Není to jakoby elfská výroba, ale to jakoby samozřejmě trpaslík musí taky všechno okopírovat, takže to je jakoby trpasličí výroba. Mm-hmm. Že není tak krásně zlatý, ale tak do bronzova trošku. Ale jinak to má úplně stejný efekt. Stejný kladivo, jen se jmenuje jinak a je to hodně jiného. Se takový to, půjčím si to. Jo.